A ve studiu vítám jednoho z autorů projektu Tváří v tvář Facebooku, Paola Chiria. Dobrý večer přeji. Thank you. Good evening. Díky za pozvání. V příspěvku už to částečně zaznělo. S majiteli sítě zvané Facebook teď máte problémy, zrušili vám profil, pomohli ke zrušení té seznamky. Jste v nějakém právním řízení? Můžete vůbec komunikovat s médií? Jaká je teď vaše situace? Yeah, definitely. My position rozhodně. Is actually moje postavení je taková, že my jsme nic neukradli, protože se jednalo o veřejně nahrané údaje a to, že jsme se jich určitým způsobem zmocnili, tak je to divné, protože oni tvrdí, že ty údaje byly jejich, ale není to tak, protože lidé tam ty údaje zveřejňují sami. A musí se rozhodnout o tom, zdali tyto informace jsou jejich nebo ne. V médiích říkáte, že síť Facebook je agresivní. Je to právě v tomhle slova smyslu? It's aggressive because actually we are artists. Jedná se o agresi, protože my jsme umělci, my prostě pouze děláme své umění. Je to takové zvláštní, když vidíte, co s těmi údaji, s těmi informacemi můžete dokázat. A Facebook se pokusil nás umlčet, abychom o tom projektu nehovořili. Také nám uzavřeli tu stránku, zveřejnili informace. Informace, že vlastně už k tomu zrušení došlo. To je takové podivné. Nicméně ještě stále nejsme u soudu. Obrátili jsme se na našeho právníka a ten právník se snaží nalézt tu nejlepší cestu z této situace. Zmiňovaný Facebook má 600 milionů uživatelů. Je to největší online business. Jeho zakladatelé asi nemají žádnou velkou chuť někoho varovat před úskalími tohoto prostoru. Facebook itself is a risk. Jako takový je určitá hrozba, určité riziko. Když vyvěsíme údaje na platformu, tak nevíme, co se s nimi bude dít. Lidé prostě té platformě důvěřují příliš a my jsme se pokusili na to upozornit, na ta rizika pro uživatele. A proč myslíte, že lidé jsou pořád překvapeni těmi hrozbami internetových sítí? Proč myslíte, že si to pořád nechtějí připustit? Protože ta obrazovka je takové divné prostředí. Vždycky vlastně je to takové, že si neuvědomujete, že když to vyvěsíte na monitor, je to něco podobného, jako když to ukážete na večírku známým. Prostě my tam zveřejníme téměř cokoliv, protože se cítíme, že to prostředí je bezpečné. A neuvědomujeme si tu hrozbu pro budoucnost, zejména v souvislosti s Facebookem. Oni vlastně chtějí se stát majiteli těchto údajů a my nevíme, co s nimi potom budou dělat. Je to nová platforma, existuje 3 roky a je spravována 3-4 lidmi a veškeré informace se koncentrují v Kalifornii. Musí to být regulováno mezi zeměmi. Každá země by měla aplikovat politiku soukromí. No, když vás tak člověk poslouchá, tak se říká, kéž by těmto slovům naslouchali někteří lidi i v našem okolí. Není problém i v tom, že sami uživatelé této sítě si prostě nechtějí připustit, že v řadě případů reálně nevědí, s kým vlastně komunikují, že právě Facebook je tím prostorem, kde může každý zneužít jejich informace, jejich identitu. Lidé si to prostě nechtějí připustit, protože by tím jaksi popřeli samu podstatu tohoto typu komunikace. Není právě v tom ten problém? Ano, je to rozhodně problém. Ta seznamka, kterou jsme otevřeli, tak ta jenom zdůraznila tuto záležitost, protože by se mohlo stát, že by Facebook v budoucnosti prodal veškeré tyto informace, tyto fotografie jiným společnostem, například i biometrické údaje, které se dají vygenerovat z těch fotografií. Jedná se o biometrické měření.
měření těch výrazových prvků a oni skutečně by časem mohli prodat tato data. Pro nás to byla jen taková zvláštní myšlenka otevřít tu seznamku, ale my jsme prostě umělci. Nevíme, co se stane, nebo co by se mohlo stát, kdyby někdo s nějakými více kriminálními záměry zneužil nebo použil tyto informace, tyto obrázky, fotografie za jinými účely. Děkuji vám, že jste přišel. Naschledanou. Thank you.